Jak Radstára jsem neporazil, no tak teď mi zbývá buď zajet si Šineka nebo ukončit kariéru, bohužel. No. Schválně, co byste mi doporučili? Pepete ve Šnekovi, no, hele. A tam je nějaký ten Peugeot, že jo, hele, já si ho radši zkusím. Protože jsem to auto nikdy nejel. Nebo aspoň si nespomínám, že bych ho někdy jel. To je tohleto, že jo. Group B, 205. A pak to zabalit. Dobře, dobře. Jo, hele, víš, tohle musím teda poupravit. O, z toho je teda pěkně debilní výhled. Tam. Levý vracák, dlouhá, 40. Krávo. No, tak to bude zajímavý. Pravá 3, utáhne, 40. Pravá 3, jo. Levá 2, jo. Pravá 2, 70. Levá 2, utáhne, 30, pravá 4, utáhne, do, levá 2, 100. Jo, to je ten skrytý kamínek tady, jo. 40 přes horizont, do pravá 5. Ten nachytal po druhý dneska. Levá 3, zúží, 70. Přes horizont, 30, pravá 3, dlouhá, 100. Levá 3, přes horizont, neřeš, 30, ta ručka mají to, nebo 4, ne? 70. Ale jo, něco se tam dělo. Levá 4, 70, pravá 2, neřeš, 80. Pravá 4, utáhne, pravá 4, 70. Levá 3, dlouhá, 30. Pravá 5, dlouhá, hodně utáhne, 100. Levá 3, já budu muset hodně levá opatrně, 4, no. Utáhne, neřeš, 30. Zabiják. Pravá 4, dlouhá, utáhne, 30. Levá 5, dlouhá, hodně utáhne, 60. Pravá 3, utáhne, 30. Levá 3, zúží, do, pravá 4, 30, levá 4, 70. Levá 3, utáhne, 30, pravá 2, neřeš, 30. Levá 3, utáhne. Do, pravá 3, dlouhá, utáhne, 30.
levá 2, do pravá 3, 40. Pravá 3, 40, skok 40, levá 5. Levá 4, utáhne do pravá 4, dlouhá. Přes horizont 40, levá 5, 50. Pravá 2, do levá mírná, utáhne. Za cílem, dobrý. No, tak jako tréninkovka, dobrý. Ale ručka určitě funguje tady. Já teď, když jsem za to zatáhnul, tak to bylo v pohodě, jako něco to dělalo. Ty setupy vůbec, jsem si mohl taky zkusit nějaký setup, že? Nějaký power punch na grevel. To vlastně vůbec jedeme ve Šnekovi. Jo, takže tři povrchy dokonce, tarmac, gravel i snow, paráda. Jaký máme počasí? Dry, všechno dry. Jack byl nějaký hodnej teďko. A mý krásný počasí. No, tak zkusíme Gabiria Legaspi. Safari Power Punch, to zní jako to. Tak a jdeme dohonit Red Stara, jo? V tom předchozím se to moc nepovedlo. Tak je potřeba to napravit. Takže plný plyn. Žádný šetření, jo? Jdí se vám dobře, pane? Jo? Můžu jet, jo? Pohoda. Tak jo. 3, 2, 1, jeď. 70, krátká, levá 4, pravá 2, utáhne 1, do levá 3, řízni. To šejk nevím, možná si bych mohl klidně potom Šnekovi, ten šejk je na chviličku. Levá 3, řízni, krátká, pravá 4, 60, pravá 3, 60, levá 3, dlouhá, dokola, utáhne, 80. Krátká, pravá 3, levá 3, řízni, pravá 3, dlouhá, utáhne, otevře, 70. Pravá 3, zúží, 80. Krátká, pravá 3, pravá 4, dlouhá, levá 3, utáhne, 60. Opatrně, levá 4, utáhne 3, řízni, do pravá 3, dlouhá, otevírá, 60. Pravá 4, 120. Bacha, klouže, levá 2, řízni. Levá 2, řízni, 80. Pravá 4, dlouhá, krátká, pravá 4, 50. Levá 1, 70. Pravá 2, řízni, zúží, levá 4, utáhne 2. Pravá 4, utáhne 3, řízni, pravá 2. Pravá 2, dlouhá, otevírá, levá 2, utáhne. Pravá 2, řízni, do, krátká, levá 4, pravá 3, řízni. Krátká, pravá 4, řízni, stop, levá 1, 50.
krátká, levá 3, levá 5, 60, pravý vracák, řízni, 70. Levá 2, neřeš, do pravá 3, řízni, pravá 4, 60. Levá 1, 70. Bacha, klouže, pravá 2, řízni, otevírá, poloviční, 100. Levá 3, řízni, do krátká, pravá 4, drž se vpravo. Levá 3, levá 5, dlouhá, utáhne 3, řízni, 80. Krátká, pravá 6, 40, krátká, pravá 3, řízni, levá 3, řízni, 100. Bacha, krátká, levá 3, do klouže, pravý vracák, dlouhá, 80. Levá 2, dlouhá, utáhne. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2. Levá 4, do krátká, levá 3, řízni, zúží, bacha, klouže, pravá 3, řízni, zúží, do krátká, levá 4, stop, drž se vlevo, pravá 2, neřeš, levá 3, krátká, pravá 4, opatrně, levá 2, dlouhá, dokola, pravá 2, klouže, do pravá 2, neřeš, levá 2, dlouhá, utáhne, 80, pravá 2, 70. Levá 3, dlouhá, utáhne, opatrně. Pravá 2, dlouhá, dokola, otevře, utáhne. Levá 3, do, levá 4, dlouhá, utáhne. Krátká, pravá 4, krátká, levá 4, 120. Levá 3, zúží, do, krátká, pravá 3, neřeš, 70, pravá 3, levá 3, řízni, do cíle. Cíl. 24 nedostárali, jo. No, tam už jsem si říkal, že už to docela chytám, že mi to jde a v tu chvíli přesně to se tam otočil zase. Nech taky bude na chviličku. Tak díky, díky. Jo, stáhni noty, no, ty brďo, ale já si tam musím říct nainstalovat ty V3 taky, že jo. Já jsem se zase do toho pustil a úplně mi to vypadlo. A když tam dám teď ty noty z toho V3, tak mi to nebude fungovat. Nebo to nainstaluju, no. Taky možnost. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 5, řízni, 30, pravá 5, řízni. Levá 6, 50, pravá 5, levá 3, utáhne. Pravá mírná, 100. Pravá 5, utáhne, levá 1, 60. Pravý vracák, levá 3, utáhne, 250.
levá 6, držte vlevo, 50, pravá 5, utáhne, 60, levá 4, pravá 6, levá 6, přes horizont, pravá mírná, 100, pravá 5, 60, pravá 4, utáhne, potom neřeš, pravá mírná, 100, pravá 6, 80, pravá 5, utáhne, levá 4, pravá 4, klikaté, 100, levá 4, 50, pravá 5, levá 4, levá 2, dlouhá, 120, pravá 3, dlouhá, 40, levá 6, pravá mírná, 120, pravá 4, 80, levá 5, pravá 5, opatrně, levý vracák, 80, pravá 5, utáhne, 40, levá 5, dlouhá, utáhne 3, 140, přes horizont, pravá 3, utáhne, 200, levá 6, neřeš, 350, levá 5, dlouhá, pravá 6, 40, proč já se vždycky někde zaseknu takhle debilně? Líznutí osvodila. Vypadalo, že to projedu. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, 180 milimetrů, tak to je na prd. Přes horizont, pravá 4, dlouhá, levá 6, utáhne 3. Pravá 5, řízí, levá 6, dlouhá, 80. Pravá 6, 150. Pravá 4, hodně utáhne, 100. Levá 4, 80, pravá 5, levá 6, 70, pravá 5, dlouhá, 100, opatrně, pravá 3, dlouhá, 120, levá 5, dlouhá, 80, levá 5, 250, pravá 4, zúží, levá mírná, 50, levá 6, dlouhá, 150, opatrně, pravá 5, dlouhá, 140, pravá 5, utáhne, 80, přes horizont, pravá 6, skok, levá 6, dlouhá, 60, levá 5, utáhne, 100, opatrně, levá 5, dlouhá, utáhne 2, 140,
pravá mírná, 50, levá mírná, přes horizont, pravá 6, 50, levá 6, 80, pravá 6, dlouhá, bacha, přes horizont, 70, pravá 2, levá 3, hodně utáhne, 50, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, 80, levá mírná, bacha, bacha, levá 5, utáhne 1, 80, pravá 3, dlouhá, 5, 70, levá 5, dlouhá, utáhne 2, 140, pravá 5, řízí, levá mírná, přes horizont, 140, pravá 5, řízí, levá 3, dlouhá, utáhne 2, 60, levá 5, pravá 5, 60, pravá 3, levá 5, pravá 2, dlouhá, 30, pravá 5, 30, levá 4, 60, pravá mírná, 30, pravá 4, dlouhá, neřeš moc brzo, 100, levá 2, dlouhá, dokola, 100, bacha, bacha, levá 5, do, přes horizont, pravá 4, levá 4, dlouhá, otevírá, 60, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 70, levá 3, utáhne, pravá mírná, cíl, dáme to ještě jednou. Tak to ani náhodou. Pažou ty svině, no. No já jsem se tam nechal zbytečně rozhodit. Mě tam rozhodilo to, jak jsem tam najížděl tu pětku takovou přes ten do těch svodidel a pak už jsem prostě nebyl koncentrovaný a zbytečně jsem to tam prostě zahodil. Ale máš pb, no, možná protože jsem to nikdy nejel s ničím jako rychlejším asi. Nebo možná, kdo ví, jestli jsem tuhle kombinaci vůbec jel. Vím, že jsme to jezdili nějak ve sněhu, nebo nějak tohle co snad. 3, 2, 1, jeď, do, pravá 3, levá 5, utáhne, 40, pravá 2, 200, pravá 6, krátká, levá 5, skok, 80, levá 6, 250, docela to houpe, levá mírná, opatrně, přes horizont, 80, pravá 3, utáhne, uvnitř pozor, most, levá 4, levá 4, 60, krátká, pravá 6, levá 6, pravá 5, přes horizont, opatrně, 80, levá 2, pravá 6, 100, krátká, levá 6, pravá 2, levá 2, pravá 2, 100. Pravá 2, 120. Krátká, pravá 3, do, levý vracák, pravá 2, 60. Klikaté, pravá 3, 60, pravý vracák. Levý vracák, zúží, 120. Levá 2, 80.
Levá 5, dlouhá, utáhne 3, jo, pravá 2, na šotolinu, 100. Levá 6, 120. Pravá 6, jo, přes horizont, jo, levá 6, 100, drž se uprostřed, levá 4, 100. Krátká, levá 4, 50, opatrně, krátká, levá 5, jo, pravá 3, jo, přes horizont, klame, levá 5, pravá 4, krátká, pravá 5, pravá 5, utáhne, pravá 3, levá 2, 60, pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 2, 100. Levá 2, rozšíří, 60. Levá 4, dlouhá, plnej, 180. Krátká, pravá 3, plnej, 150. O, nevím, jestli s tímhle úplně plnej. Dlouhá, utáhne, 80. Pravá 5, 350. Přes horizont, jo, pravá 5, plnej, drž se vpravo. Za cílem, dobrý. Jenom 4 vteřiny za radstarem, to není špatný. Hele, zase PB. Tam je rekord, hele. A teď přijde to horší. Šotolina. Nebo ještě ne, počkej, ještě ne. Tarmak. Jo, až tady je šotolina, tak dobrý, tak ještě ne. Tak ježišmarja, ne. No. Že se mi ani nechce ani to zmáčknout, když to vidím tohle. Tady dva, zase nevytočím. Jedna, jeď. Pravá 4, řízni, 160. Pravá 4, řízni, 50. Levá 4, dlouhá. Levá 4, rozšíří. Pravá 3, 30. Levá 4, dlouhá. Pravá 5, zúží. Levá 6. Pravá 4, zúží, levá 5, rozšíří, 140. Opatrně, levá 3, zúží, levá 3, zúží, 120. Opatrně, zúží, levá 5, do, pravá 4, levá 5, pravá 6, zúží. Bacha, do, pravá 3, zúží, 80. Pravá 4, rozšíří, 60. Levá 6, 60, pravá 5, dlouhá, 100, levý vracák, zúží, 50, levá 4, dlouhá, rozšíří, 140. Proč nic neříkáš? Pravá 6, levá 6, zúží, pravá 6, 80, opatrně. Pravá 3, levá 3, zúží, 160. To tam ne, že jo?
Bacha, levý vracák, zúží, 140. Pravá 4, řízni, levá 5, dlouhá, levá 4. Pravá 3, mám asi říznout, ty vole. Levá 4, dlouhá. Pravá 6, zúží, levá 6, zúží. Pravá 4, zúží, levá 5, rozšíří, 120. Vůbec nevím, jestli jedu dobře. Levá 3, zúží, levá 3, zúží, 120. Opatrně, zúží, levá 5, pravá 4, levá 5, zúží, pravá 6. Pravá 3, zúží, 60. Pravá 3, rozšíří, 60. Levá 6, pravá 5, dlouhá, 100, levý vracák, zúží, levá 4, rozšíří, 140. Pravá 6, levá 6, zúží, pravá mírná, 80, pravá 3, zúží, levá 3, zúží, 150. Levý vracák, zúží, 150. Pravá 4, řízni, levá 5, dlouhá. Levá 4, pravá 3, rozšíří. Levá 4, dlouhá. Pravá 6, zúží, levá 6, zúží, pravá 4, zúží, levá 4, rozšíří, 120. Levá 3, zúží, levá 3, zúží, 120. Opatrně, zúží, levá 4, zúží, do, pravá 4, levá 5, zúží, pravá 6, pravá 3, zúží. Pravá 3, rozšíří, 60. Levá 6, pravá 5, dlouhá, 100, levý vracák, zúží, levá 4, dlouhá. Pravá 6, levá 6, zúží, pravá mírná, pravá 3, zúží, drž se vpravo, pravá 6, bacha, do, levá 4, do, pravá 4, utáhne, levá 5, 100. Drž se vpravo, bacha, zúží, levá 4, zúží, pravá 5. Za cílem, do... Čoch, bože. Tohle nechci nikdy už vidět. Tohle je super, no nevím, já si teda dovolím nesouhlasit, jo, lehce. Pro mě je to peklo. A genau. 3, 2, 1, jeď. Levá 2, pravá 2, dlouhá, dokola. Levá 2, pravá 3. Levá 5, pravá 6, krátká, levá 3, zúží, pravá 5, 150. Levá 2, pravá 4, ostrá. Pravá 2, rozšíří, levá 5, dlouhá. Levá 3, zúží, pravá 2. Levá 1.
Okay. Pravá dva. Levá dva. Pravá dva. Levá dva, poloviční, otevírá. Pravá tři. Pravý vracák, pravá tři. Levý vracák. Levá pět, dlouhá. Bacha, bacha, ostrá, levá čtyři, pravá dva. Levá čtyři, dlouhá, zúží. Pravá čtyři, levá dva. Levá tři, utáhne, pravá šest, levá pět. Pravá tři, krátká, pravá čtyři, krátká, levá tři, poloviční. Pravá čtyři, utáhne. Pravý vracák. Pravá pět, dlouhá, konec utáhne, tři, levá tři. Levá šest, do, přes horizont, 70, bacha, levá jedna, otevře, utáhne. Krátká, levá čtyři, pravá dva, pravá tři, dlouhá, utáhne, zúží, levá čtyři, dlouhá, utáhne tři, zúží, pravá čtyři, krátká, levá tři, pravá tři, dlouhá, otevře, utáhne, levá tři, pravá pět, ostrá, pravá jedna, dlouhá, dokola, 80, levá jedna, dokola, pravá tři, krátká. Levá čtyři, krátká. Levá čtyři, krátká. Pravá jedna, pravá pět. Levá šest, sto. Pravá pět. Levá tři, 60. Pravá čtyři, do, přes horizont, zúží, 100. Levá čtyři, do, přes horizont. Pravá čtyři. Za cílem, dobrý. Myslím, že jsou v cíli pěkný holky, když už ta RZ to stála za prd. To jsem ještě neviděl přeskočit ty svodidla. No, tak teď už jsi to viděl. Ale kde jinde bys to chtěl vidět než u mě? To prostě nevymyslíš. Přesně tak, to je Murphyho zákon schválnosti. Kde mě to na konci poslalo do nebes a do stromu. Tři, no, jak uvidíme, no. Dva, jedna, to pošle mě. Jeď. Drž se vlevo, pravý vracák, 60. Levá 6, pravá 3, pravá 3, rozšíří 200. Bacha, retardér zprava, levá 6, 80. Levá 6, řízni, 120, drž se vlevo, levá 2, 140, bacha. Kope, pravá 6, řízni, 180. Pravá 6, řízni, 120, levá 4, utáhne, 180. Skok, 250. Ne, ne, ne. Jeď, rovně jeď. Rá, ne.
Bacha, levá 5, pravá 3, levá 4, 30, pravá 6, řízni 120. Pravá 6, 80, levá 5, zúží, pravá 6, 200. Bacha, levá 4, zúží, skok, pravá 4, nezeš. Kurva. Tyve, je to možný, já se prostě seknu přesně do toho, jo. Tohle už přestává být vtipný, ale jako jo. Nějaká špatná karma asi, nebo já nevím. Bůh mě trestá za to, že jsem spustil VRC, nebo já nevím prostě. Skok, pravá 5, zúží, levá 6, 200. Valbudha se zlobí. V tom to bude. Pravá 6, 100, bacha. Levá 5, řízni, pravá 4, do, levá 5, zúží, 250. Bacha, pravá 6, levá 2, pravá 5, řízni. Levá 6, 80. Pravá 6, 80. Pravá 6, 70. Levá 5, 50. Pravá 6, 120. Bacha, levá 2, levá 4, 100. Bacha, drž se vlevo, do, levá 4, zúží, levá 6. Pravá 6, levá 6, pravá 6, levá 6, rozšíří, pravá 6, 150. Kde tam zase byl divák? Levý vracák, 150. Pravá mírná, 40, pravá 3, 150. Opatrně, pravá 2, levá 3, dlouhá, 100. Levá 6, 60, levá mírná, 120, levá 6, řízni, 100, opatrně, zúží, pravá 4, zúží, levá 3, rozšíří. Za cílem, dobrý. Super, skoro 2 minuty ztráta, ty, protože to je jediná RZ, na který jsem si v podstatě věřil. A dopadne to úplně nejhůř. Rastar už mi naložil 5 minut, no. No, tak na asfaltu se mi moc nedařilo. A proto vydáme gravel. Tam se mi určitě bude dařit o moc víc. To je moje parketa přece. Jste viděli teď tu A8. Teď se za RZ tu. Aha.
3, 2, 1, 120. Pravá 6, dlouhá, přes horizont, do levá 5, dlouhá, utáhne 80. Pravá 4, utáhne, otevře 50. Pravá 6, 70. Levá 5, přes horizont, 60, bacha, bacha, levá 4, do pravý vracák, pravá 4, utáhne poloviční, 30. To je moc rychlý, to není fér. Drž se uprostřed, přes horizont, bacha, levá 2, pravá 4. Levá 3, utáhne přes horizont, pravá 3. Levá mírná, přes horizont, pravá mírná, 180. Levá 4, utáhne poloviční, pravá 5. Levá 6, pravá 5, přes horizont. Levá 5, dlouhá, 60, bacha, pravá 3, zúží, do levá 6, 30. Drž se uprostřed, přes horizont, pravá 6, dlouhá, utáhne, 150. Bacha, bacha, pravá 5, přes horizont, dlouhá, levá 2, utáhne, přes horizont, dlouhá. Pravá 5, přes horizont, zúží, pravá 5. Pravá 6, přes horizont, klikaté, 140, bacha. Levá 4, zúží, pravá mírná, přes horizont. Levá mírná, 160. Levá mírná, pravá mírná, 100. Bacha, pravá 3, přes horizont, zúží, 70. Pravá 4, zúží, do levá 1, 100. Pravá 2, zúží, levá 4, přes horizont, dlouhá. Levá 3, utáhne. Pravá 5, levá 6, přes horizont. Pravá 3, zúží, do levá 6, váže přes horizont, levá 5, utáhne 70, bacha, bacha, pravá 4, přes horizont, neřeš, utáhne 1, 80. Levá 3, zúží, krátká, pravá 3, levá 6, 30. Drž se uprostřed, přes horizont, 150, bacha, pravá 5, přes horizont, levá 2, utáhne, dlouhá. Pravá 4, dlouhá, 120. Bacha, levá 3, přes horizont, zúží, pravá 3, utáhne 2, křižovatka. Levá 4, dlouhá, 80. Bacha, levá 3, utáhne, přes horizont, 70. Pravá 4, dlouhá, neřeš. Cíl, dáme to ještě jednou. Co je horší, Audi nebo Peugeot? Hele, sice jako teď mi to moc nejde, ale furt mám u toho Peugeota tak nějak jako
větší pocit té kontroly jako nad tím autem, než jsem měl u některých těch Audin, prostě jako kdyby mi prostě ty Audiny nesedly nějakým stylem, no. Nevím čím to, ale... Tady to jako prostě nevyberu to tím, že prostě tam jezdím rychle, nebo prostě, ale furt mám jakoby lepší pocit než s tou Audinou, no. Nevím, jak to úplně popsat, ale... No, penalizace 10 sekund, to mě fakt nevytrhne. Tři, dva, jedna, jeď. Přes horizont, drž se uprostřed, pravá mírná, 300. Brzda, do, levá 3, utáhne 2. Přes horizont, drž se uprostřed. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, pravá 5, dlouhá. Do, levá 5, skok 120, levá mírná, pravá mírná 180, drž se uprostřed, přes horizont 80, levá 5, neřeš, přes horizont, pravá 6, 400, pravá 5, utáhne přes horizont, do, brzda, bacha, levá 3, vynáší, 120, skok, 120, skok, pravá 5, skok, 100, pravá 4, neřeš, ostrá brzda, levá 2, plus, neřeš, pravá 5, 140, levá mírná, drž se vlevo, přes horizont, levá 6, neřeš, 100, bacha, opatrně, velký skok, do, skok, drž se vpravo, vynáší, do, kámen, pravá 4, brzda, skok, 180. No prdele! Levá 4, 160. Drž se uprostřed, skok, přes horizont, drž se vlevo, levá 5, neřeš, pravá 4, do cíle. Za cílem, dobrý. Fakt, jsi si jistý? O, dobře. Dobrá show, no, ani mi nepřijde, hele. Ale jsem rád, že se bavíte. Důležitá je kontrola mraku. Já jsem dneska zkontroloval hodněkrát už. Většina diváků má ráda, když streamer trpí. Jo. Moje utrpení, vaše radost, no.
To je skvělý. To jsem to dopracoval. Tři, dva, jedna, jeteteť, levá mírná. No jo, Valdo, jenže já nejsem člověk, víš? Levá pět, dlouhá, 200. Pravá tři, 70. Levá pět, 100. Jsem ale úplný kretén. Přes horizont, drž se vpravo, levá dva, 100. To se nedá. Prdele. To prdele. Sorry, já vás tady to zavírám, ale nebudu se tam koukat. Jsem jen tak mrknul. Horizont, pravá pět, utáhne, dlouhá, 180. Skok, 100. Levá čtyři, přes horizont, 140. Pravá čtyři, 120. Bacha, levá tři, utáhne, poloviční, 100. Klikaté, pravá tři, neřeš, 80. Pravá čtyři, utáhne, dlouhá, skok, 350. Drž se vlevo, přes horizont, 250. Bacha, retarder zprava, 100. Pravá 6, klikaté, 80. Levá 3, dlouhá. Otevírá. Váže přes horizont, levá 4, utáhne, 70, pravá 4, utáhne. A je konec. Hele, není. Chvilku to trvalo, ale... Utáhne, jedeme dál. 100. Levá dva. Horizont do pravá tři. Utáhne 80. Levá jedna plus pravá tři. 50. Pravá tři. Neřeš. Přes horizont, drž se vlevo. Pravá tři. Bacha, přes horizont, do levá tři, zúží, klikaté. Pravá čtyři, utáhne. Horizont, do pravá tři, dlouhá. Levá tři, řízni, přes horizont, pravá čtyři, utáhne. Skok, drž se vpravo, levá pět. Levá dva, neřeš, levá dva, neřeš. Horizont, do. Levá tři, neřeš, pravá jedna, neřeš. Kope, levá dva. Levá pět, skok, 160. Pravá čtyři, řízni, 150. Levá pět, skok, levá šest. Pravá čtyři, bacha, skok. Skok. Pravá čtyři, zúží, levá tři, neřeš, skok, 160.
pravá 5, dlouhá 70. Klikaté do skok 140. Levá 6, utáhne. Skok 120. Pravá 2, neřeš 180. Pravá 5, hodně utáhne. Levá 5, dlouhá. Bacha, skok, stop. Pravá 3, zúží, most, 140. Pravá 5, dlouhá. Skok, bacha, bacha. Levá 3, utáhne, klame, 200. Utáhne poloviční. Levá 5. Levá 1, zúží, levá mírná. Pravá 4, utáhne 120. Skok do pravá 4, levá 6, 60. Levá 4, utáhne, pravá 3, levá 5, řízni, pravá 5, levá 4, přes horizont, levá 1, levá 2, pravá 1, otevírá, dáme to ještě jednou? Všechno rozbitý. Ale jedu, jedu, pořád jedu. Nesmrtelný auto, no tyjo, ale už tam už bylo hodně na krajíčku. To už jsem nevěřil, že to chytne. Koleduj si, že tě sundá Feroun. To ne. Feroun to určitě poslušně zahodí na první rzetě. Tak jdeme se trochu ochladit, aspoň. Máme tady sníh. Oh, torzby. No tak na to jsem taky zvědavej. Tu bude zase nějaký skrytý kámen tam nebo něco. Tři, dva, jedna, jeď. Rovně 150. Opatrně, drž se vlevo, do levá 4, dlouhá 120. Levá 5, 30, levá 2. Pravá 2, 80. Drž se uprostřed, skok 30, levá 6, řízni 50, pravá 4, neřeš 60.
Levá 4, nezeš 70. Levá 5, dlouhá 200. Levá mírná 40, pravá mírná 40, rovně 200. Drž se vlevo, levá 4, dlouhá 100. Levá 5, dlouhá 140. Bacha, levá 2, nezeš 120, drž se uprostřed. Drž se vpravo, 40. Pravá 2, dlouhá 100. Pravá mírná, 30. Levá 6, dlouhá 80. Levá 5, dlouhá. Cíl. Dáme to ještě jednou. Už to si dlouho nepoplakal smíchy jako dneska, no. Ale když už nic jinýho, tak aspoň jsem někoho pobavil. Takže bych z toho byl nějak extra nadšený. Jako rád bych zase jako třeba někdy získal nějaký body, jo, ale když už nic jinýho, tak aspoň tak. Tak tvrzby, no, to bude těžký, tyjo, s tímhle tím. A mě to tvrzby vždycky vytrestá tam někde. 3, 2, 1, jeď, 70, dlouhá, pravá 6, horizont 250, levá 4, přes horizont 80, levá 5, 70, brzda, pravá 3, 140, horizont 100, horizont 40, levá 5, 50, pravá 4, horizont, dlouhá, levá 4, 200, pravá mírná, přes horizont, 60, levá mírná, 250, bacha, brzda, levá 1, utáhne, levá 3, 80, levá 6, do, horizont, pravá 4, 70, velký skok, pravá 6, utáhne, pravá 2, 40, levá 2, horizont, do, pravá 3, levá 3, 80, pravá 2, přes horizont, 60, horizont, 60, bacha, horizont, do, levá 2, do, pravá 2, 80. Levá 5, utáhne, do, pravá 3, do, přes horizont, 60. Pravá 3, utáhne. Pravá 4, 100. Levá 2, přes skok, 80. Dlouhá, levá 2. Horizont, pravá 5, přes skok. Levá 3. Pravá 2, 40. Levá 5, přes horizont, 60. Pravá 4, utáhne, přes skok, brzdí levou, 70. Bacha, horizont, pravá 3.
brzda, skok, 30, levá 2, do, pravá 4, horizont, za cílem, dobrý. Ne, přesně vím, kde jsem to ztratil ty 2 vteřiny. Ale dobrý, no. Jsem čekal, že mě to vytrestá víc tohle. Konečně normální jízda, no. Na sněhu se jede líp, no. Teďko 2.14. 14 kilometrový, ty. Tři. 2, 1, 80, pravá 5, 50, levá 6, 40, pravá mírná, 60, levá 3, přes horizont, pravá 6, 70, levá 2, 80, pravá 4, dlouhá, 40, levá 3, 30, pravá 4, hodně utáhne, 40. Levá 4, dlouhá, utáhne, 40. Pravá 4, dlouhá, přes horizont. Levá 5, přes horizont, skok, 50, skok, 80. Pravá 5, dlouhá, přes horizont, bacha, 100. Přes horizont, do, levá 2, 80. Drž se vlevo, přes horizont, pravá 3, hodně utáhne, 30, levá 5, dlouhá, 70, pravá 3, utáhne, levá 4, přes horizont, 80, levá 4, dlouhá, levá 5, přes horizont, 100, pravá 2, přes horizont, 70, pravá 4, 60, levá 2, do, pravá 4, 70, levá 3, utáhne, přes horizont, 100, pravá 3, přes horizont, 100, drž se vlevo, přes horizont, pravá 6, 30, levá 3, 60, pravá 3, 80, přes horizont, 150, levá 3, 80, pravá 4, 80, pravá 4, 30, levá 4, dlouhá, 50, přes horizont, 50, levá 5, přes horizont, 50, pravá 4, dlouhá, 50, levá 4, 50, pravá 5, 100, levá 4, 120, levá 4, dlouhá, utáhne, přes horizont, pravá 4, utáhne, 60, pravá 3, přes horizont, 40, levá 4, utáhne, přes horizont, 40, pravá 4, zúží, 30, levá 5, 50, pravá 4, levá 4, přes horizont, 40, pravá 5, přes horizont, levá 5, 70, pravá 4, dlouhá, 120, pravá 5, utáhne, kope, 150, přes horizont, 140, levá 4,
Levá 3, zúží, stop. Levá 3, 40, pravá 5. Levá 3, 40. Pravá 6. Do. Pravá 3, 80. Přes horizont, levá 2, 30. Pravá 4, 30. Levá 2, 40. Pravý vracák, dlouhá, 30. Levá 3, 50. Pravá 5, dlouhá, přes horizont, 80. Levá 5, dlouhá. Levá 4, 50. Pravá 6, dlouhá, utáhne, 50. Pravá 6, přes horizont, levá 6, 120. Pravá 2, 150. Levá mírná, přes horizont, 100. Levá mírná, 60, kope, do. Pravá 4, dlouhá, přes horizont, 70. Drž se vlevo, přes horizont, pravá 4, 100. Přes horizont, 50, levá 4, utáhne, přes horizont, 60. Skok, 100. Skok, 100. Skok, 80. Pravá 6, přes horizont, bacha, 60, pravá 3, 120. Přes horizont, 40, pravý vracák, 30, levá 3, utáhne, přes horizont, 160. Skok, 70, drž se vpravo, skok, 50, levá 5, skok, 80, pravá 3, přes horizont, pravá 4, přes horizont, 50, levá 3, dlouhá, přes horizont, 60, levá 5, 80, levá 4, kope, 50, pravá 3, 150, pravá 2, přes horizont, zúží, levá 3, 50, pravá 3, přes horizont, 60, pravá 3, 30, levá 2, 70, já nemůžu prostě někde vylítnout v nějakém normálním místě. Někde zaseknout. Přes horizont, jen tak 120. Lehce strejknu zase. 80. Pravá 4, 50, levá 6, 250. Pravá 4, 120. Pravá 4, 70. Levá 4, dlouhá, 100. Pravý vracák, dlouhá, 40. Pravá 4, levý vracák, 100. Přes horizont, 70, pravá 2, zúží, 30, levá 3, 50. Levá 3, utáhne, přes horizont, 60, pravá 4, do, levá 2, přes horizont, 160. Levá 3, přes horizont, 60, pravá 4, 40. Drž se vlevo, přes horizont, pravá 5, 40, přes horizont, pravá 3, 50, levá 4, přes horizont, levá 3, utáhne, přes horizont, 150,
pravá 5, dlouhá, přes horizont, skok, do, bacha, pravá 6, 70, pravá 2, 120. Pravá mírná, přes horizont, levá 6, dlouhá, hodně utáhne. Cíl. 23 vteřin nakonec, no to je škoda, že jsem tam uvíznul v tom sněhu. Tam jsem si jenom líznul, maličko jsem si líznul někde na tom kraji. A se mě to odhodilo, no, škoda. Jsem se tam toho rad stará, ty první dva mezi časy docela vydržel. V tom prvním myslím, že jsem byl před ním dokonce. Dobrý, nejsem jediný, kdo neodpočil, i když jsem viděl značku kilometr před. No to je právě ono, protože ji vidíš kilometr před a to je moc brzo. A já jsem měl zavátý brejle od sněhu, Valdo, takže jsem to neviděl, víš co. Jaký koleje prostě. Jo, a tohle je power stage, jo. No tak ještě zkusíme něco vyčarovat. Tohle je dobrá jezeta. Tři, dva, jedna, jetěte, rovně, 120. Levá mírná, 80. Levá mírná, jeď plnej, 140. Skok, drž se vpravo, 150. Bacha, bacha, levá 5, 50, pravá 6, neřeš, 180. Přes horizont, jeď plnej, 180. Přes horizont, 120, kope, 50. Pravá 6, zúží, rychlá, opatrně, 70, skok, kope, 140, pravá 5, hrboli, 250, kope, 160. To auto je moc rychlý. Kope, do, pravá 6, dlouhá. Kurva. To je dobrý tank. No, sice mám teda řízení šejdrem, ale nevadí. Levá 6, 100, vaříme, vaříme. Tak nic. Opatrně, levá 5, dlouhá, vynáší. Asi neuchladím 12 km, co? Přes horizont, levá 5, 30, pravá 3, neřeš, 80. To je moc rychlý, tam kde on říká jeď plnej, tak já tady nemůžu jet plnej. Pravá 3, neřeš, levá mírná, levá 5. Pravá 5, 60. Levá 3, utáhne, vynáší. Pravá 3, neřeš, 60. Pravá mírná, přes horizont, 60. Levá 3, teď si dej hodně bacha, opatrně, vynáší. Pravá 3, 50. Levá 3, 50. Pravá 5, dlouhá, 40. Přes horizont, 70. No, 12 kiláků, to nemám šanci. Levá 4, klikaté, 30. Pravá 4, to... do, pravá 5, přes horizont, bacha, opatrně. Teda, že by to bylo někde z kopce ještě, ale já si myslím, že to bude spíš do kopce tady, ne? 80. Levá 5. Kope, 70. No. Bacha, skok, já jsem nevypustil, no, čtyři, bohužel. Hrboli, 40.
Ale skoro jsem to ještě jako, skoro jsem to ještě zachránil, no. Až ten konec mě tam prostě dostal, no. Dlouhá. Levá dva, bacha, přes horizont, brzda, vynáší, 50. Levá 5, dlouhá, 30. Pravá 4, 60. Levá 5, přes horizont, 100. Tak budu mít dvakrát SR-ku na poslední jerze dneska. Levá 4, neřeš, klame, uklouzaná, 80. Pravá 5, dlouhá, přes horizont, 50. Drž se vlevo, levá 6, 70. Přes horizont, 40. Teď si dej hodně bacha, brzda. Levá 3, dlouhá, vynáší, 50. Já dám si hodně bacha. Ani péči. Pravá 3, opatrně, klame, 100. Čau čau, no já už jedu, jedu jenom výlet. Turistická klasa, víš. Pravá 5, 40. Přes horizont. Levá 4, zúží, dlouhá, vynáší. Užívám dovolenku, víš co, na horách. Pravá 5, klikaté, vzadu mám lyže. Levá 5, opatrně, pravá 4, vynáší. Levá 4, pravá 6, utáhne, pravá 4, dlouhá. Levá 4, dlouhá, 120. Elektra auto na výlet. Pravá 6, do, skok, kope, drž se vpravo, 70. Já jsem udělal takový to, drž se vlevo, jako, jsou, horizont, jako jsou ty rallycrossový auta teď, jo, jak tam třeba ten lép jezdil s tou vanší, že jo, tak já jsem to přidělal takhle toho Peugeota právě. 4, bacha, bacha, opatrně, na elektro. Vynáší, 50, pravá mírná, kope, levá 5, 40, pravá 5, opatrně, 70, přes horizont, do, levá 6, 140. Levá 4, klame, vynáší, 70. Pravá to je teda tuška, přes horizont, 70. Ještě to musím vychytat, no, ten pohon trošku. Drž se vlevo, skok, prodej, kope, 80. Skok, drž se vpravo, prodej, 40. Levá 4, 50. Levá mírná. Drž se vlevo, přes horizont, 30. Pravá 3, neřeš, 40. Levá 5, dlouhá, 40. Pravá 6, klikaté. Levá 4, utáhne. Přes horizont, 30. Pravá 5, vynáší, 100. Ale pěkný výlet, hele. Příroda je tady krásná, krásně zasněženo. Teď si dej hodně bacha. Brzda, pravý vracák, 40. Ale vracák, bacha na něj. Pane, pozor. Levá mírná. Přes horizont, do, levá 4, klame, vynáší, 100. Pravá 4, hrboli, klikaté, do, levá 5, 100. Doufám, že aspoň pořádná zima. Přes aby se to uchladilo. 40. Skok, drž se vlevo. Levá 5, dlouhá, 40. Bacha na radary, jedeš víc než pát, tady nejsme ve vesnici. Pravá 6, 30. Tady můžu jít. Levá 5, přes horizont, 120.
Levá 5, Ale Herboli pardon, to je 40. standardní švédská Pravá silnice. Mírná 30. Levá 6, 60. Teď si dej hodně bacha. Brzda, pravá 2, neřeš, odboč, 40. Mám to ještě nějaký výkon. Pravá 6, 60. Levá 4, vynáší, klikaté, 50. Pravá 4, přes horizont, 80. Kope do, levá 5, hodně utáhne, klikaté, 30. Pravá 6, 60. Levá 4, utáhne, vynáší do, pravá 5. Kope, 50. Pravá 5, 40. Levá 4, 30. Levá 6, 70. Pravá 5, 30. Pravá 6, dlouhá, 50. Levá 5, přes horizont, opatrně, 100. Vidím, mu to zdechne kilák před cílem. Hele, já si myslím, že s dnešním štěstím mi to chcípne tak 100 metrů pravá před 4, cílem. 30. Levá 5, 50. Drž se vpravo, přes horizont, 50. Levá 3, 70. Skok, možná, 30. Pravá 5, drž se vpravo, 80. Levá 5, 50. Přes horizont, opatrně, 40. Bacha, bacha, pravá 3, neřeš, 250. Skok, drž se uprostřed, prodej, kope, 160. Pravá na mostě. Tak uvidíme. Bacha, skok, prodej. Myslím, že jsem to prodal pravá úplně, šest, úplně krásně. 70. Je líp to prodat nešlo. Že jsem levá rozený pět, businessman. Klikaté, zůží, opatrně, 180. Bacha, bacha, brzda, pravá 3, 30. Levá 6, 40. Pravá 4, vynáší, 60. Levá 4, lehce řízní, 60. Jakou to má spotřebu? Hele, skoro žádnou, dvě tuškové baterie pravá na 100 km. 60. Levá 6, do. Levá 3, zúží, teď si dej hodně bacha, brzda, přes horizont, vynáší, 40, pravá 3, klame, 40. Levá 3, dlouhá, 70. Přes horizont, pravá 6, 40. Skok, opatrně, 50. Nejvíc pravá opatrně. Pět, klikaté, 30. Levá 6, 40. Pravá 4, utáhne, do. Levá 4, 30. Přes horizont, levá 4, 30. Pravá 3, bacha, bacha, brzda, uklouzaná, vynáší, 40. Ale brzda asi nebudu úplně třeba. Levá mírná, 40. Skok, 140. Kope. Levá mírná, dlouhá, utáhne, 60. Brusel to úplně vyhovuje. Pravá 5. Právě, musím to, musím plnit ty emisní přes povolenky. Horizont, 160.
skok, drž se vlevo, opatrně, kope, 140. Pravá 6, 40. Pravá 5, 100. Opatrně. Levá 3, 70. Pravá 6, 120. Teď si dej hodně bacha. Brzda, levá 2, utahuje, dlouhá, 60. Ajaj. Pravá mírná, 80. Je průser. Pravá 6, opatrně, hrboli. Pojď, dáš. Skok, 60. Dáš. Dobře, tak ne, no. Kákej. Kákej. Nemůže být konec. Pojď, ještě to nepíše, že je to poškozený. Pořád naděje žije. Já mi ho chvíli vychladnout, jo. On to nastartuje za chvíli, uvidíte. Tyfa, 777 metrů před cílem. Francouzský kráv nic nevydrží. Počkej, já zkusím ještě zavolat pomoc, jo? Třeba mi někdo pomůže. Ale tam za ten kopec potřebuju, sakra. Pojď. Musím zavolat jinou pomoc. To vyjde, hele. Budem to zkoušet, dokud to nevyjde, jo. No a ty tam hezky skákala ta ručička. To půjde. Kurňa. Přál bych, aby mi někdo skočil do krámu pro dvě tuškový, jo. Ale do třetice všeho dobrýho, jo. Vy mě aspoň vrátili třeba na ten kopeček předtím. To dalo ještě. No dobře, no. Nebudu to trápit. Je to škoda. Takhle před cílem, ale bohužel. Dneska dvakrát v poslední rezultě prostě je sveko, no. To naštve.